V Piešťanoch sa lúskali zázračné oriešky, zázračný oriešok Festival rozhlasovej rozprávky. Dnes bol taký oficiálny záver, vyhlásenie výsledkov, ktoré vybrala porota víťazné. Celé toto podujatie, krásne podujatie, 9. ročník sa deje pod vašou záštitou. Ako sa pozeráte na to, čo v Piešťanoch práve prebehlo a ešte bude prebiehať aj zajtra? Tak Piešťany sú krásne, nie som tu prvýkrát, ale pravda je tá, že vždy to boli pekné kultúrne podujatia a toto je naozaj môjmu srdcu blízke, lebo je to o rozhlasových rozprávkach a je to o knihách. A vidíte, celkom som zabudla, že by som mala hovoriť po česky, ale na slovenčina predsa len. Pre nás je to krásne. Také ozaj. Takže je pravda, že jsem ráda, že mám záštitu nad touto událostí. Jsem ráda, že organizátorů je hodně, ale řekla bych duší tohoto dneska už mezinárodního setkávání autorů, výtvarníků, pedagogů a dětí, čtenářů i posluchačů je krásná věc a spojení kniha rozhlas nemůže být lepší. A aký je váš vzťah k rozhlasu? Teda můžete tak přiblížit a možno ještě z dětstva? Tak můj vztah k rozhlasu je velmi osobní, protože jako malá holčička jsem spolu se svými sestrami byla dlouholetou členkou Dismanova rozhlasového dětského souboru. Miloslav Disman byl ten, kdo vedl rozhlasový soubor desítky let, takže se tam vystřídali generace dětí. Takže můj vztah k mikrofonu, k rozhlasu je skutečně vřelý. A k rozprávce? A k rozprávce, no tak samozřejmě dřív daleko více děti nejen četly, ale děti také daleko víc sledovali rozhlas. Já dokonce si dovolím tvrdit, samozřejmě televizní pohádky jsou také krásné pohádky, řadu jich známe, ale rozhlas a kniha mají jednu velkou výhodu. A sice, že podporují fantazii a tu vlastní imaginaci, že člověk si může sám představovat a pro ty dětičky myslím si, že je to velmi důležité. Ale i pro nás dospělé to potěší. Takže velmi se těším, že jste se mohli zúčastnit tohto závěrečného večera a teda za rozhovor děkujeme. A jsou to výborní lidé. A naozaj všetci, čo to jsou, tak rada sem prýdem, lebo cítíte, aj keď prýdete zvonka, cítíte, že jsou to lidé, kteří to robí nielen dobré, profesionálně, a mají vzťah k deťom, robí to radi a spolutvoria velmi peknou skupinu lidí. A to je cítit.